Den. Ona se to furt zatáčí za mnou, já jsem chtěl na tebe, ale no. Nebylo mi dopřáno. On prostě chce mě, no. Zrcadlo. Podívat, jak to natočím, tak stejně na mě. Zrcadlo, musím říkat. Kde ve světě nejkrásný. Co tě to napadlo? Páteční jízdenku za jízdu jo, koloběžkou. My jsme měnit nemuseli, neboť už vstupenku na koloběžku máme. Chci říct, vážení televizní diváci, ježiště, právě jsme se zastavili a pohoupání je jako strašný. Bonus. Tak to se musím držet, protože už je mi z toho špatně. Zažijte to s námi. Ale máme kliku na počasí teda. No to bylo to naplánovaný. Jo. Přeci když jdeme do bazénu, tak musí pršet venku. Jasně. Když vidíš ven na ty krásné kopce. Zalesněné. To ještě štrekka. To pojedeme dlouho teda ještě. Kolik to je? 180 korun za lístek a 190 za kolobrdu? Nevím. Já tak ne. To je jak na horský dráze. Ano. Nahoru po schodišti dolů. A potom prudce nahoru. A cáka. A cáka. A už zase do kopce. No tohle, kde by si měli pěšky, tak máš tep 400 a jsi šlepší. Je. Na vrcholky hor? Vidíš, to je sjezdovka tady nějaký. Ještě zase, co si? Z čeho si? Tady je mezipřistání. Tamhle je koncovka, hele. Nevím, nemám zdání. No tady je vlek. Jo, aha. No tady je sjezdovka. Aha. Vidíš, že tam stojí auto, to znamená, tam vede silnice. A tam sedí Zorka. Jsem já, stále stejná. Už 62 let, stále stejná. Akorát už nenosí plíny, nebo ještě nenosí plíny. Ne, to přijde. Ten ale jde. Ale musíš to zvednout. Co? Rám. Dělej. To až na místě činu. No, tady, už jsme tady. Ještě se nezvedá, až budeme nad zemí. Tady je. Výstup, kde se zde zvedněte ochranný rám. No, tak no takže teď. Chci vzat ty nohy pryč. Dobrý den. Šup. Tisíc 20 metrů nad mořem. Co tok? 20 metrů nad mořem. My jenom projdeme, ne? O. Restaurace velice hezká. Čumínka. Ježišmarja. Jak na tom Pražském mostě. A má hezký kolo, hele, to růžový. Hezký, je?
Tak na ní bych nejezdil, abych jezdil na tom kole. Horská služba. Ne, děkuji. Já mám Tatranku neboli energii zbalenou na cestu. Tady můžeš kakat, ty bys chtěla, tamhle je záchod. Tamhle je záchod. No tak já už taky nepotřebuji, jsem byl, ale mají kotlíkový guláš. Zadáčo. Česnečka. Ta koliba je hezká, ale zavřená. To ne, já česnečku ne. Tu jsem měl teď třikrát, Miluško. No, tak si dám, když dovolíš, něco úplně jiného. Například kotlíkový guláš. A ty si dáš štěpovanou kofolu, jak je v kraji zvykem. Je reklamy na kofolu, vidíš? Oblíbená v kraji. To je. Jako pimprle? Pimprle nechci. Mají valašku, hele. No, musí zase do hlavy tohle. Jak to zase? Zasek. Já myslím, že zase. Hele, tamhle mají luk. A šípy? Ano. Rychlé šípy. Ukaži ti jenom do matování hlava. Co je za město Frenštát? Asi ne. Frenštát pod Radhoštěm. Ty jsou tady ta vesnice. Vidíš Radhošť? No. Stůj. Jedno kyselicu a jedno klobásu. Klobása a kyselice.
Těch 15 náhodou? Já mám. Kyselice vypadá dobře. Už to je paprika. Teď ještě aby chutnala. No, tady je nějaký Ježíš Kristus. No, protože se s nima nejíbeš, jo. Už po meranke. Si jakhle procvič trošku. No. Oh, že jo, tady už jsou baráky. Už. Ne, už tam jsme. Chatičky, už jdeme dole. Už jsme dole, už jsou tady chatičky. Ještě vám dvě chyby, že jo? Zdravíčko. Žena je za mnou někde. Sláva si v cíli. Helmu vám dám taky.
se mu podaří sundat teda. A teď je to rozepně ty. Jo. Ale nevím jak. Nevím. Aha, tadyhle, počkejte na druhé straně. Díky. OK. Díky. Díky. V pořádku? Jo, díky, čau. Tak jsme tady, přátelé.